Štěpáne, vy jste hlavním portfolio manažerem v investiční společnosti České spořitelny. Jaký je váš výhled na dluhopisy pro další 3 měsíce? Co se týče dluhopisových trhů, jsem relativním optimistou, co se týká střednědobého výhledu, protože jak inflační očekávání, tak základní úrokové sazby zůstanou pravděpodobně na relativně nízké úrovni. Na co bych ovšem dal větší pozor, je relativně vysoká nabídka českých státních dluhopisů. Jenom v letošním roce bude muset Česká republika upsat zhruba 260 miliard, což by mohlo působit mírně negativně na dluhopisy, především s delší dobou do splatnosti. Tam bych očekával růst současného výnosu do splatnosti z úrovně 4% někam ke 4,5%. Jak se na dluhopisovém trhu projevily řecké události se splácením státního dluhu? Samozřejmě, že prvotní reakce na řeckou rozpočtovou krizi byla relativně vysoká. Jednalo se především o skokový nárůst rizikové prémie, což se projevilo krátkodobým propadem cen mnoha instrumentů. Po zásahu silnějších zemí eurozóny, to znamená především Německa a Francie, došlo k určitému sklidnění situace na finančních trzích a dnes už je tento problém relativně zvládnutý. Pod vaši správu patří tzv. High yield dluhopisový fond. Minulý rok nebo za posledních 12 měsíců zhodnotil o 60%. To trošku bourá ty předsudky, že na dluhopisech se nedá vydělat. Jak je to možné? Jak se dá na dluhopisech za 12 měsíců vydělat 60%? Předně je třeba upozornit, že tzv. High yield dluhopisy jsou nejrizikovějším segmentem v dluhopisových trzích. Hovoříme o investicích do firemních dluhopisů a tyto firmy mají rating nižší než investiční stupeň. To znamená, jedná se o investice se spekulativním stupněm.